Dobrý den, vítám vás u dalšího interview Jindřicha Švejdy. Vždy si pozvu nějakého zajímavého hosta, nějakou zajímavou osobnost a dneska tou osobností bude Antonín Duchoslav. Ahoj, Tendo. Ahoj, dobrý den. Já jsem moc rád, že máme příležitost se setkat i takhle tváří v tvář v televizi a popovídat si, protože už se známe dlouhou dobu, na horách se potkáváme velmi často a já se musím přesto zeptat, co je nového ve tvém životě. Cestuješ. Spousta práce. No, končí mi pomalu zima, to je novýho. Jedu ještě jednou s testem, s kterým s náma jezdíš taky po českých vlastech. Jedem do Itálie, tím mi vlastně skončí letošní zima a mladý Ital, který v zimě lyžuje, tak v létě začíná tančit. Takže tě čeká spousta tančení. Já vím třeba, když se vrátím kousek zpátky v čase, že ty jsi se věnoval docela dlouhou dobu instruktořině, že jsi dával školu lyžování. Děláš to ještě? Už ne. Přeci jenom to učitelství lyžování je fyzicky velmi, velmi náročná disciplína. Jako vyloženě fyzicky náročná, jo. To zdůrazňuji. Takže přeci jenom vzhledem k mému věku, tak já už tak jako aktivní v tomto nejsem. A občas samozřejmě, když jsem požádám, tak umím někomu k jeho lyžování třeba říci nějakou vtipnou připomínku a občas se mi stane, že příležitostně, že třeba ještě chvíli učím. Ale už se tím rozhodně neživím, není to jako náplň moje pracovní. Vlastně herecká legenda, jako seš ty. No, ano, dám se hodně říct. Děkuji. Co dělá vlastně ve volném čase? Čím se teď momentálně živíš, když teda to lyžování není tou prioritou? No já jsem v podstatě svoje herecké aktivity omezil v současné době na divadlo, kterém hraju. Hraju v takový zájezdobý skupině, takže jezdíme po vlastech českých a hrajem lidem divadílko. A občas něco odmoderuji, jako jsou třeba plesy a různý eventy a takovýhle. To je taková jako druhá věc. No a mám firmu, prodávám nádrže, elastický takový na povrch, na vodu třeba, ale na spoustu dalších věcí, protože oni to chemicky snesou hrozně moc, takže je to vhodný třeba na močovinu a další zemědělský odpady za prvé a za druhé, i dusíkatý hnojiva, která jsou tekutá. Dá se do toho dát minerální olej a s tím související, takže i nafta, letecký petrolej, takovýhle. Takže takovýhle nádrže prodávám. Zastupuju tady jednu francouzskou firmu, a nebo respektive ne zastupuji, ale jsem spolupracující, kooperující firma tady v Čechách, na českém a na slovenském trhu. A pak se věnuju celému vodnímu hospodářství. To začíná být zajímavý. Tak říkajíc, od vyhledání zdroje vody až po čističky odpadních vod. V čem to krásně zapadají ty moje retenční nádrže, ale jsou tam prostě úpravny vody, využití dešťových vod, využití šedých odpadních vod. Ty černý ještě neumíme, ale ty šedý už umíme prostě upravit, aby mohli jít zpátky třeba do provozu. A takže se staráš vlastně i o tu naši přírodu tady ve vlastech? Vlastně v důsledku ano. I když primárně je to starost třeba v továrně o jejich vodní hospodaření. Takže hledáme úspory, nabízíme jiné řešení, nabízíme využití nějakých jiných vod než pitné vody v jejich technologických procesech. Čímž jim zase šetříme peníze a tak. A nakonec jsem zjistil, že protože to dělám jako obchodník, ne jako odborník. Já jenom tak jako vím, o čem to je, dokážu některé věci posoudit, ale vždycky za mnou stojí odborníci, vodohospodáři, jako chemici a takovýhle lidi, kteří prostě tomu opravdu jako rozumějí a umějí to počítat a ty potom navrhují ty konkrétní řešení. A protože vlastně v té pozici toho obchodníka jsem se cítil nevytížen a toho divadla taky nemám tolik a ostatně to moderování taky nemám tolik a já to tak jako úplně nevyhledávám.
A tak děláš ještě občas zajdu s partou, s kterou jsem kdysi dávno pracoval jako elektrikář, tak jim chodím tak jako lehce vypomáhat. Takže na stavbě tahám nějaký kabely a připoju rozvaděče a podobně. Antonín Duchoslav, toho opravdu nedělám málo. Já jsem čekal mnohem kratší odpověď na tuto otázku, ale když se nad tím zamyslím, je to poměrně skok od toho, když se kdekoliv vidíme, lidi na tebe volají Vicky, Vicky, Vicky. Čím to, že Vicky Cabadaj je takový jméno, který k tobě přirostlo, že vlastně někteří lidé tě ani neznají tvým občanským jménem? No, už se to hodně zlepšilo, ale máš pravdu, že dlouhý léta vůbec netušili, že jsem nějaký Antonín, nebo o příjmení ani nemluvě. Ale ano, dokonce i poměrně hodně mladá generace mě poznává též. Ale zase, abych tady jako ještě nezvyšoval svoje zásluhy, protože myslím, že úplně mojí zásluhou to není, že to je prostě štěstí na úžasnou roli v hrozně povedeném filmu. Dneska se opravdu dá říct legendární, to je kultovní film. A asi jsem tomu nějak přispěl též, ale rozhodně jako ta větší zásluha na té popularitě mé osoby, ale myslím, že je to víc popularita té postavy. Může za to ten film, že prostě pan režisér Smyček jako zpracoval, jak ho zpracoval a že se stal takhle populární a je populární do dneška. Když se stane takováhle věc, že se natočí film Sněženky a Machři, vídáš se třeba s těma lidma, který tenkrát tam s tebou hráli, nebo jste se potkali třeba opravdu po těch 25 letech, když se točilo pokračování? No právě, že po 25 letech jsme se s nikým nepotkali, protože režisér filmu z pro mě nepochopitelných důvodů rezignoval na to, aby tam bral ty lidi, kteří tenkrát před těmi 25 lety hráli. Ale já to vůbec nechci hodnotit, protože ten film dopadl katastrofálně, je strašně špatný, je filmařsky prostě špatně udělaný. A já bych radši o tom pokračování těch Sněžek bych radši nemluvil. A byla to hrozně zabitá šance jako natočit docela příjemný film. My se spotkáme spíš u jiný práce. Nějaký kontakt udržuju samozřejmě s Vaškem Koptou, protože jsme téměř sousedé, protože já bydlím na Ořechovce, on na Hanspalce, to je od sebe vzdušnou čarou 600 metrů nebo o kilometr maximálně. Takže s Vaškem se občas vidíme, občas se potkám někde třeba s Michalem Suchánkem, ale není to o tom, že bychom udržovali nějaký úzký kontakt, že bychom třeba jednou týdně chodili do restauračního zařízení a vzpomínali na Sněženky. Takhle to nemáme. Když se podíváš úplně na začátek té kariéry, tenkrát jsi stál poprvé před kamerou, to byla tvoje první role a zároveň takováhle. Ano, byla to moje první role a s tímto jako musím nebo nemůžu nevzpomenout na Radka Brzobohatýho, který mě tenkrát vzal nějakým způsobem pod svá křídla a byl mi takovým mentorem a rádcem, jak se vlastně popasovat s tou hereckou prací. To je velký člověk. Velký člověk, protože spolupráce s takovým člověkem si myslím, že je určitě zážitek. Ano, co pokračovalo potom, když najednou si takhle vystřelil Vicky Cabadaj, ohromná role, úžasná. Ty šli hned nějaký nabídky v zápětí? No, přišli další. Pan režisér Smyček si mě vzal do dalšího projektu svého, což byl televizní film, který se jmenou Už mu to začalo. Ten šel okamžitě do Trezoru. 4 roky se jako handrkovali, protože chtěli, aby to přestříhal a on to odmítl do toho šáhnout. Byl tenkrát dostatečný relativně. A odmítl na tom cokoliv měnit a pak ho Česká televize nebo Československá televize ho pak pustila v rámci televizního klubu mladých, což mladí už nepamatují. Ale my stačí, tenkrát mladý. Tenkrát to byl televizní klub mladých každé úterý a tam ho pustili bez titulků. Myslím, že tam udělali nějaké změny ve střihu, jako ve volně, proto bez titulků, aby tam nebyli autoři uvedení. A byla k tomu ještě beseda, jak ta mládež vlastně, že to tak vlastně jako úplně není, protože ten film pojednává o jakési zlaté pražské mládeži mezi
kterou přijde shodou okolností prostě kluk z učení, nepolíbený tady nočním životem v Praze a takový jako slušňáček a vlastně do rána se mu úplně převrátí, jo. Hroutí život, protože jeho představy byly. Ale to nebudeme se rozebírat. Ale máš momentálně teď třeba nějakou nabídku na točení nějakého filmu? Ne, na film nemám nabídku. Není to úplně obvyklý a ten okruh obsazovaných herců je poměrně úzký. Nemám nabídku a ani s ní příliš nepočítám. A kdyby přišla, tak bych ji asi velmi, velmi seriózně zvažoval. Bych jako asi nevzal úplně všechno, to, co jsem dělal před lety, že prostě... Ale čas od času jsem... Protože tak já, mě herectví živilo, že já jsem na tom byl existenčně závislý, takže jsem si moc vybírat nemohl. Dneska jsem nějakým způsobem finančně zajištěný, ekonomicky zajištěný, stabilizovaný, takže dneska už si můžu jako říct, ne, tohle to dělat nebudu. Nebo ne. A nebo naopak. A nebo naopak. Nebo naopak, jako tohle hrozně chci dělat a udělám to zadarmo. V několika televizních seriálech skoro. Bylo možnost, samozřejmě, skoro. Mě to došlo taky až později, že za to jsem úplně ne. V několika televizních seriálech bylo možnost vidět v různých rolích, takže tomu herectví se stále věnuješ teď teda momentálně s tím divadlem. Já bych na chviličku zabrousil do tvého osobního života. Ty máš dva báječní kluky, tak... Děkuju. Ne, opravdu, s Tondou se znám velmi dobře, takže jakou radosti přináší kluci teď momentálně, jak často se s nima vídáš, kolik s nima trávíš času a jaký máš představy? No tak asi není tajemstvím, že nám to se ženou úplně neklaplo a už nejsme spolu dokonce, přestože jsme asi dva roky žili odloučeni, tak teď už jsme dokonce i rozvedení, ale máme velmi, řekl bych, přátelský vztah. A já jsem s klukama, jak mi to umožňuje práce. A moje bývalá žena je natolik velkorysá, že nevyžaduje striktně, abych se o ně staral tak, jak nám soud určil, ale že je to opravdu, opravdu na naší dohodě, prostě jak mohu. A snažím se jezdit za nima, protože oni žijou v Benešově, snažím se tam jezdit, jak to jde. A kluci sem jezdí i za mnou a už vlastně mi tak jako povyrostli, že už si jdou sami na vlak a přijedou a tady vyzvednu na nádraží. Zmínil jsi někdy některý z nich, že by třeba chtěl hrát někdy? Ano, a to je vždycky oheň na střeše, protože od tebe? Říkám, no jasně, jasně. A od mé bývalé ženy samozřejmě taky. Ne, ať si dělají v životě, co chtějí, ale nejdřív prostě dosáhnou nějakého standardního vzdělání, aby měli šanci se uživit i jako lidi, nejenom jako umělci. A pak ať si jdou svojí cestou, to zase chraň pánbů, že bych jim chtěl něco zakázat, ale opravdu striktně oba dva trváme jako rodiče, oba dva trváme na tom, aby si ukončili nějaké vzdělání, díky němuž budou moct v životě nějak existovat a pak ať cestujou a hrajou a dělají, co chtějí v podstatě. Ale... Kdyby ses měl podívat na celý svůj život dosavadní, je něco, co se ti v životě hodně povedlo, na co jsi pyšnej? No, myslím si, že se mi docela povedly ty dva kluci. Protože když mě někdo chválí, tak já samozřejmě dělám skromnýho, že? Ale fakt mě těší. Tak to bych asi vyzdvihl a z takových těch obyčejnějších věcí nebo praktičtějších věcí, tak určitě to byla role ve Sněženkách a ještě několik dalších, za který se, myslím, nemusím stydět. A kdybys měl, ještě máš? Samozřejmě, no tak třeba lyžování, že jo. Tak, krásná záležitost. No. Kdybys měl naopak vyhodnotit nějakou situaci, která tě v životě nejvíc zabolela, kdy jsi byl třeba fakt jako úplně? Jako zabolelo, když se budeme bavit o bolesti takové lidské, tak samozřejmě to byla smrt mého bratra. To bylo takový jako hodně těžký období. A pak samozřejmě jsou takový ty, čeho jsme se na sobě dopustili sami. A to je samozřejmě můj velký exces, který já neskrývám a je veřejně znám. Můj velký exces, kterého jsem se dopustil na vojně, že jo, kde jsem
spadl do takové šikany jako aférky, protože v tom bylo tenkrát poměrně dost lidí namočených. Já jsem jedinej byl trestán jako řádně. Netvrdím, že nikoli po zásluze, ale to samozřejmě zasloužený ten trest byl. Ale moc dobře si uvědomuju, jak to celý probíhalo, co k tomu vedlo, co tomu předcházelo a tak dále, tak dále. A vím, že to byl exemplární trest, který měl jako tenkrát zapůsobit na vojáčky. No a to, což myslím, že se nestalo, ale to je jedno. Na tebe zapůsobil. Je to za mnou. To je důležitý, je to za tebou. No. Tak aby jsme skončili trošku pozitivně, tak já si myslím, že tvoje plány do budoucna jsou pozitivní. Vzhledem k tomu, že jsme se bavili o senátorech, je taky pro ně třeba v dohlednu nějaká náhradní maminka? Ne, náhradní maminka snad ne. Ne, že by se mým životem občas neprodnula nějaká žena, to nebudu zastírat. Ale ne, nic takového, jako, že úplně pevného tady nevidím. A všeobecně plány? Všeobecní plány, no tak mám dům téměř na spadnutí, který míním rekonstruovat. Snad začnu letos na jaře, jestli nashromáždím dostatečný finanční obolus. No a pak mám takový plány, totiž ty moje plány jsou poměrně dost finančně náročný. Takže Antonín dosáhl 14. roku svého věku a teď by měl nastoupit na plachtařský výcvik, protože si to hrozně přál. To je tak, jako má dostat ode mě k narozeninám, které teda měl už v lednu, ale měl by teďka nastoupit a to je dost peněz. Jedno moje auto i druhé moje auto pomaličku začínají dosluhovat. Jedno chci opravit, aby ho zjedil Antonín za 4 roky a druhý, nevím, něco, takže nákup vozu, teď do toho ten barák, no není to jednoduchý, ale plán je vydělat peníze. Peníze byly, jsou a budou, no, to my tady už nebudeme, ale prostě je to celý náročný. Je to náročný, ale já jsem optimista. Já si prostě i z těch špatných okamžiků životních a z takových těch neúspěchů a pádů na zem a takovýhle, tak jsem vždycky si z toho snažím vybrat to nejlepší. Jako vždycky něco, co mě může obohatit. Prostě nejsem defetista, nejsem pesimista, chci se smát, chci se dobře bavit, chci dobře jíst, dobře pít. No a tak k tomu životu prostě přistupuju, no. Prostě pozitivně. A tímhle pozitivním sdělením bych teď skončil. Já ti, Antonín, moc krát děkuju za to, že jsi udělal čas, že jsi přišel a že jsme si mohli takhle popovídat. A děkuju taky za pozvání a naschledanou. Přátelé, mějte se krásně a já se budu těšit zase příště u interview. Na viděnou.